Ahoj, děti, jsme na straně nadepsané Ž5. Pustíme se do třetího cvičení. A tohle cvičení si myslím, že byste měli zvládnout samostatně. Prosím, přerušte video, vypracujte, vraťte se, porovnáme řešení a ještě k tomu přidáme jedno interaktivní cvičení. Tak, dejte se do práce. máte hotovo. Tak nejdříve jste si přečetli zadání, přečti a napiš. Tak se podíváme do řešení. Tak co jste četli? Četli jste nabídku slabik v prvním řádku 100 lek čí. Vybrali jste slabiky, které tvoří slovo stolek a postupně jste napsali s t o l, e, k. Všech šest písmen tam máte? Výborně. Druhý řádek. Še pro vás. Pro vás postupně. Pr o v a z. Třetí řádek. Ško lákžu. Ško lák. Š k, o l, a, k čárka, tak je tam. Čtvrtý řádek, cí, sly, mák, Sli, mák, sl, i, m, Čárka, výborně. Takže tohle jsme porovnali a sliboval jsem interaktivní cvičení. Tak poslouchejte kolegu. Stojím. Stojím. Stojím, sto jím, sto jím. Výborně, složili jsme slovo stojím. Tato slova budou asi náročná. Pravák. Mhm. Takže pra, a vy říkejte písmena, vák. Dobře, další. Vlásek. Pomůžu s labikami. Vlá. Sek. Výborně. A teď to už zkusíte sami, jo? Králík. Pomůžou vám slabiky a já už čekám na písmena. K. R. Výborně. Proužek. Pozor. Takže P, R, O, Dvojkitíčka, Ž, E, K. Složili jsme slovo proužek, to bylo těžké. Tady. Drátek. Tak počkám, slabiky, A nebo hnedka písmena. Dobře. Fajn. Slovo drátek je složeno a ještě jedno. Tak dobře. Stánek. Dlouhé. Fajn, složili jsme slovo stánek. Tohle bych chtěl ještě trošku procvičovat, ale na to budete mít třeba ještě jindy dost času. Teď jsme zvládli třetí cvičení.